Takže jsme teď na cestě od páté rodiny, jedeme za mojí rodinkou se ještě podívat, máme plný autokytek ještě zbytečků. Tady máme improvizovaný repráček, protože nám to nejde úplně zprovoznit, normální rádio. No a vyrážíme směr Balkán. Ale jinak jsme úplně v pohodě. Takže už jsme ukončili rodinné návštěvy, teď nás čeká ještě jeden známý v Českých Budějovicích a pak vyrážíme směr na Balkán. Konečně, jupi! Už jsme vyhodili kytky, co jsme vezli, už máme jenom věc, co si bereme sebou. V Srbsku zahodíme auto a budeme se projít. Mě by vás zajímala naše večeře. Ahoj, sestřičko moje. Ne, pomazánka všude. Polníček, kyselá kurčička, nějaká pomazánka ze soji a rajča mazálka. A chlebíček a k tomu kozí sejreček. A kafickou už je připravené a Zenuška taky. Dobré ráno. Tada. Takže jsme se přesunuli asi tak půl kilometru od toho, kde jsme spali. Tamhle můžete vidět fáčko za náma. A vyrážíme se podívat na hrad Tempelstein. Wow. Tady možná to bude takhle vidět Tempelstein po česku. Tady nám to přikáží trošku větvívka. Mají vysekaný cezeduly. A Tempelstein doleva. Jdeme tudy. Je to hrad kousek od Brna. Víc o tom moc vlastně nevíme. Je to přírodní park Střední Pojihlaví. Taky vlastně nevíme nic. Zjistíme a dáme vědět. A vy se můžete podívat s náma. Krásný přístupový lesíček, stíneček, žádná velká vručina, žádný vedro, paráda. No, po cestě z parkoviště tak vás čeká takhle ještě jedna cedulka. Přírodní rezervace Tempelstein. Tak já vám to trošku natočím, ať to můžete trošku vidět. Možná to bude i k přečtení, pro ty, co budou hodně chtít. Tady můžete vidět Flora faunu se tady vyskytuje. A my jdeme dál směrem po cestičce k hradíčku, že jo, štěstíčko? Ano, hola, hrad hola. No, tamhle je vidět takový val, to je možná ještě zbytek nějakého opevnění místního Tempelsteinu. Ale my už se tady přicházíme k té hlavní části, kde budou budovy, aspoň nějak relativně vidět. Jo, asi jo. Vypadá to, že tam něco je, ale teda je to krásný. Takže tesak je to veliký. Budu se dát na rybí očko. No, tak je to prostě asi trempařský hrad momentálně už, no. Teda. Takže už se o to teda někdo stará, to vypadá.
A my jdeme tady po těch schodech nahoru. Jedné z částí hradu, tamhle nás čeká část druhá, tam se pak budeme muset podívat, sejít zpátky tady po schodech, které v sobě mají docela blbou díru. Klárku to odehnalo, jakože tady radši ne. No, ale je tady krásný výhled, ještě se budeme podívat tady na tu vzdálenější část. Je to všechno na vlastní nebezpečí, takže tady se žádné spravedlnosti, respektive právního odškodnění nikdo nedočká. Musíme být velice opatrní, ani ty druhé schody nevypadají moc schůdně, ale už jsme tady. To je paráda. Doufám, že to vidíte stejně jako já. Aspoň trošku. Já vím, že ten telefon to neumí zabrat stejně jako to lidský oko, ale tohle je prostě bomba. Tamhle ještě zbytky hradu, tam se budeme podívat za chvilku. Není to buchy jak vysoko, ale je to tady moc krásný. Dávejte pozor, jestli sem půjdete, jo. Trošku jako obezřetnost to chce, chodit po pevných částech, ne úplně po prostředku. No, je to na vlastní nebezpečí, tak kdo chce, tak se sem dostane. Když jsem se dostal takhle nakonec, tak vidím, že tady je nějaká hříčka, to vám bohužel nepovím, co je. Zkusím se na to podívat a napíšu vám to do videjka a tamhle je ještě nějaký kempík. Je to taková krásná malebná česká krajina. Nečekejte ho jako v Turecku, ale ten český kraj to krásně splňuje. A ještě jednou pohled na do zbytky hradu. A tam se za chvilku vydáme. Ještě jsme se vydali teď trošku jiným směrem, respektive podél schodiště. A tady máme trošku přijatelnější schody na tu část druhou, kam se hned dostaneme. Buďte opatrní, když tu půjdete, některý kameny úplně nedrží svoje místo. Pozor na to. Můžeme vidět pravděpodobně připravenou gomilu s kameny. Dobrovolníků, aby mohli pokračovat. Tady je zbytek nějakého hradního brány pravděpodobně. Jak můžeme vidět ještě hluboko hrad pod náma. Tady to je fakt pouhý zlomek hradu, co nám vyčuhuje nad hlínu. Tady to vypadá jako pokud správně beru strany, nejsevernější část hradu. Tady máme ještě zbytky věže a hlavního pevnění. Tam máme nějakou veřejnost, taky další turisty. A je takhle kopec toho výhled. To tady pojdu, ale. Aha. Jdeš zpátky? Ne. To máme vnitřku, tady zbytky na vodu, ale proč jsou takhle obráceně? Možná na louče. Vnitřek hradu je tady brutálně zarostlý trnýma podobnýma věcma. Tamhle už máme štěstíčko. No, rád bych tam tady ukázal líp, ale prostě to není vysekaný, no. A je další zbytek nějakého průchodu, nějaký brány, okna možná. Jsou v nějaký ruina, je to zřícení, tak co jinýho, že jo. A teď se tady jdeme podívat, takhle hezky pěkně. Projdeme trním a vším. A dostáváme se asi do nějaký, co tomu říká, místnosti, haly, sálu asi. Pravděpodobně. Vypadá, že tady má docela pevný stěny. A co tady vlastně to mohlo začínat, možná kuchyň, nevíme. Zjistíme, když to půjde. Tak a tady se na to jsme koukali, tamhle můžete vidět vršek ty výhlídky, jak jsme byli předtím. A takhle to vypadá i zevnitř. Takže už skončíme s Templesteinem, za námi už vidíte část schodů. Před náma je taky část schodů ještě, já si nemám kam hnout, protože jsem v obklíčení kosinek, radši uteču. Po schodech to půjde rychleji. Tamhle se akorát vydáme k ohništi a po ohništěm zpátky k autu. A jedeme dál. Tak, tady je ještě informační cedule o hradu Tempelstein. Kdo už si to snad může zastavit a přečíst. No a my se vracíme zpátky a vyrážíme dál. Tak, už se vracíme kolem první cedule a tamhle na nás čeká fáčko a vyrážíme dál. Takže už sedíme v autě, je čtvrt na 2 odpoledne
Dneska bychom chtěli ještě zajet do Decathlonu, dokoupit zbytek věcí na jižní části Brna a pravděpodobně se dneska dostaneme ještě do Slovenska, kde přespíme zase vedle nějakých řízení nebo hradu a na to se podíváme zítra.